Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Bremusová a tento díl si užijí milovnice značky Monary a jejich nová kolekce Spring Air již volá po jarních měsících a říká, že trendy teda rozhodně Monary zná. Hlavním trendem sezóny jaro-léto je totiž právě kombinace červeno-růžové, kterou můžete vidět kolem mě, spolu se zajímavým odstínem oranžové. Ať už je to pestřejší oranžová, anebo tato do lososova, vždy vypadá perfektně toto spojení. No a my se pojďme teď podívat na video, jak jsme kombinovali, jak jsme si hráli se značkou Monary. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Ježí tropické barvy, kde se kombinuje právě nádherná červeno-růžová a taková zajímavá oranžová s nádechem do lososu. Vidíte na mě velmi kontrastní halenku, která by se dalo říct, že je nejvýraznějším vzorem celé kolekce, takže ty z vás, které jsou kontrastní typy, tak jásají, protože v tomhle vám bude velmi dobře. Obdoba, obměna, kombinace těchto dvou odstínů, ale hodně jinak, je tady právě na tričku anebo na halence. Mimochodem vše najdete na www.lagabriela.cz a tady můžete vidět, že ten kontrast je velmi jemňonký, takový jako zastřený. Takže kdo začíná s barvami nebo není milovník těch výrazných odstínů, tak zvolí spíše halenku nebo tričko v této verzi. Každopádně vždy se můžete spolehnout na výbornou kvalitu, na výborné ušití, oni u toho myslí, takže když třeba řidičky chtějí řídit, tak opravdu je tam místo na to dát ruce před sebe. No a například gumičkové zakončení u halenek je výborné, protože ta halenka se potom snese i v létě díky tomu, že si ji můžete takto vykasat a kryjete si třeba paže, které nechcete ukazovat a samozřejmě výstřih, kdy nám proštíhlí a protáhne postavu do výšky díky tady tomu nástřihu, takže i ženy s větším poprsím budou jásat nad touto halenkou anebo nad sestřičkou tady té. To. Já vám ukážu jeden fígl, kdy teda umocním ještě ten vzor, bude to jako hodně výrazné. A tady vidíte, že ty výrazné typy opravdu zvládnou i kombinace, vlastně dvojitě zvolené kombinace růžové a té oranžové. No a teď pojďme rovnou na video, kde si ukážeme teda ty výraznější verze a za moment se vrátíme s tím, jak kombinovat tyto barvičky trošičku vyjemněněji, jinak, možná i s jinými odstíny, než je úplně ta zářivá bílá, abyste věděli, co s tím potom v šatníku dělat. Thank you.
můžete si pohrát třeba například s bílou. Bílá jako základ, k tomu dobrý doplněk. Dobrý doplněk znamená, že kombinuje ty dvě barevnosti, o kterých jsme si říkali, ale dává to tam jen tak jako podkres. Takže můžete mít i stávající šatník a koupit si třeba například tento šátek z batikovaného vzoru, kde ty třásně, které vidíte po stranách, udělají velmi hezký efekt. Když vlastně takto já to omotám, tak vidíme, že on si tak nějak lehne, sedne a protože některé nechtějí příliš uvažovat a vázat si nějaké šátky, tak je to velmi dobrá volba. Další možností jsou například kabelky značky Hispanitas, které jsou právě aktuálně k dispozici v růžových odstínech, a nebo například boty značky Hispanitas, kdy si doplníme ten outfit jenom jako o ten akcent, jenom o kabelku nebo botu. Můžeme mít kombinaci, můžeme si dát bílé boty a k tomu prostě růžovou kabelku a obráceně. Můžeme si s tím hrát a opravdu tu barvečku tam dát třeba i na špercích. Takže jenom jako detail, jenom jako podkres. Tady vidíte, kolik parády udělá jednoduchý batikovaný šátek, který je velmi příjemný a samozřejmě, když já ho potom, dejme tomu, v práci sundám, tak zůstává krása toho svetříku, protože tento svetr, milé ženy, je dechberoucí. Tam jsou zašité, vyšité, utkané, jemné fletry, které vůbec koušou a když dopadá světlo na ně, sluneční svit, tak budou lehce odleskovat a to já u Monary úplně zbožňuju tyhle materiály, protože je to krása. Navíc střih do A, takže ty ženy, které mají třeba tady trošičku bříško a nenosí obvykle bílou, tak tady vřele doporučuji tento svetřík a vidíte, že přes prsa vás krásně skopíruje, ramena jsou definovaná, kapuce, tah vlastně nahoru opět, takže je to něco mimořádného a my se pojďme podívat na video na holky, které nám ještě ukážou další možné varianty a vrátíme se zpátky, s čím kombinovat dále tyto dva nádherné odstíny růžovou a oranžovou. Let's go! I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe? To fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? Nezvládáte opět.
pije najednou obě růžovou a oranžovou, tak si vemte jenom jednu z nich, doplňte ji o bílou, anebo právě o tuto jemnou béžovkastou barvu, která pěkně prokombinuje celý celek. Takže nebojte se udělat i to, co mám teď aktuálně na sobě. Je to svěží, je to mladé, je to prostě něco, co vám ten den udělá krásnějším a je to teda funkční. Bundička je stahovatelná ve spod, takže můžete i jakoby s ní udělat, když ji postahujeme, takovou bomberku. Vidíte opět gumičky, kdy můžu kasat a držíme ty rukávy. I pro ženy, které třeba dojíždějí na kola například, tak to bude velmi rafinovaný kousek, který ale bude působit krásně. No a já si ještě tady přijdu pro figurínku, která má na sobě zajímavý takový kostýmkový efekt. To za chvíličku uvidíte. Můžete samozřejmě rozhazovat, ale můžete nosit takto dohromady. A je to opět sukně značky Monary, která je pružná v pase, velmi krásně dělaná, nad kolení je kratší, takže zase milovnice kratších sukní jásejte, protože opravdu je to dlaň nad koleno. No a tady už vidíme sako, bundu, těžko říct, jak to nazvat, každopádně je to kousek, který je mimořádně příjemný, jemný, neoprenový, se vsadkou v takovém šedobéžovo-stříbrném efektu, kdy vlastně to evokuje, jako byste měla dvě vrstvy na sobě, ale je to jenom vsadka, která je takto na zip, takže když ji otevřeme, tak vidíme, že vlastně je tady ten zip a to zavazování. No a když zvolíte třeba to tričko, o kterém jsme hovořili, to jemnější, tak tady vidíte, že ten podkres, ten tón je tam úplně jako jenom naznačen. Pak si můžete vybrat verzi, kdy si uděláme toto a vy všichni chcete tyto šaty. Už nám píšete dopředu, je mi to úplně jasné, protože je to zase opět ten jemný neoprenek, jsou tam kapsy, je tam kamínkování, zkrácený rukav, výborně členěné švy, to jsou prostě takzvané lítací par excellence šaty, já to úplně absolutně chápu. A tady právě máte sice větší plochu, ale když zkombinujete s rafinovanou bílou, tak opět to bude takové hodně svěží, hodně zajímavé. Krásné kombinace vznikají právě z obuví značky Hispanitas, takže vůbec se nebojte to zkombinovat třeba s takovým mokasínkovým typem boty, a nebo právě s těmito kabelkami, o kterých jsme více hovořili v minulém díle. Každopádně, kdo se nebojí, kombinuje i s oranžovou a tak dále. Je to jako opravdu hra ta móda. Ale toto vřele doporučuji, znovu tady jenom zopakuji, efekt toho stojáčku, který je dál od krku, vypadá bravurně na jakékoliv šíři krku. Nemusíte mít krk jako žirafa, abyste prostě vypadala krásně a ladně. A pojďme na poslední video a my si ještě ukážeme takové moje tipy z celé kolekce značky Monary Spring Air. Svou pozornost teď zaměřme na něco extra, rolovatelné rukávy, které jsou extra dlouhé, ženy, které mají dlouhé ruce, tak budou milovat tento svetr, protože vy, když si to necháte prostě dlouhé, tak to bude dlouhé. Každopádně vy ostatní rolujte, ukazujte tuto barevnost, je tam kapuce. No a není to svetr jen tak takový ledajaký svetr, ale my si ukážeme teď aktuálně, že stačí opravdu málo a máte z toho úplně jinou barvičku, takže Monary je hravé, baví nás. Vy, když odstříháte vysačky zevnitř, tak máte vlastně kousek, který vypadá takto, anebo jako před chviličkou více růžově. Takže je to o vás, jak budete nosit kousek značky Monary. Milovnice čistoty. Milovnice čistoty, minimalismu, jednoduchých kousků si najdou i v této kolekci něco extra. Nechce se vám nosit růžová a oranžová, tak na to kašlete a zvolte si třeba klasické bílé džíny a k tomu prostě tento kousek. Co to je? Svetr, vesta, všechno najednou, přehoz, každopádně vypadá velmi stylově. Lehké lorexové vlákno vetkávané do materiálu se třpití na sluníčku jako něco skvostného, jako tisíce diamantů a dodává prostě ten nádech, ten násvit toho obličeje. Takže ženy, které se třeba bojí těch kamínků a všeho možného, tak začněte tímto a uvidíte, jak vám nejenom tyto kousky uberou věk, ale ledaco se tam ztratí a styl tam jde cítit úplně na 100%. A slíbila jsem povídání o denimkách v bílém a tady už můžete vidět Janičku, která ukazuje detaily těchto překrásných džínů.
Off-white, lomená bílá, vespod kamínky, zkrácená délka a třepení. Lehké děravění, takhle, jen tak, jakože, se, aby se neřeklo. A výška seduje teda střední, takže velmi, velmi komfortní džíny, které vypadají skvěle na postavě a právě díky fokusu na spodní partii, tak ta noha nevypadá opticky tak široká, jak byste se mohli bát, že třeba bílé džiny rozšiřují a tak dále. Tak úplně to není pravda, když je správně zvolený ten detail. U značky Parami například si můžete všimnout, že ve spodu jsou zipy, které také vlastně právě slouží k tomu, aby se ta fokus, to oko dívalo do spodní partie, avšak jsou bez třepení a bez jiných detailů. Monary má vždycky ty džíny více vydetailované, takže jenom ať víte, proč máme tolik bílých džínů, že opravdu chceme, abyste si tentokrát mohli vybrat úplně všechny, protože ty barvičky, které na nás prostě míří, jsou s tou bílou delikátní. Druhá varianta těch džínů, tak tady můžeme vidět na Míše už detaily, tak mají nástřihy ve spodní partii po stranách, mají opravdu trošinku sníženější ten pás, to takový střední pás, ale už je nižší než tady tento. A zase díry, kamínky v těch děrách a znovu podotýkám, ty díry jsou počité, takže vám tam nebude profukovat a vidíte, že ty kalhoty jsou prostě úplně úžasně střižené, takže ženy, které milují spíše tu nohu jakoby delší, kdy ten nástřih trošičku evokuje ten bootcut a padá vlastně ta nohavice mírně přes botu, tak volí spíše džíny, které má na sobě Míša. Jana prezentovala spíše zkrácenou délku těch kalhot, takže vidíte, že tady můžete oscilovat a vybírat si, jak jen chcete. Já jenom podotknu perte na 30, na ruby bez aby váže takhle podtrhnu a na ruby proto, aby ty kamínky prostě se neobouchaly zbytečně o buben té vaší pračky. Basic svetr od Monary prostě znáte a milujete. Vždy je téměř vyprodaný. Věřte, že na skladech toho mnoho není. A tak neváhejte, pokud se vám líbí, je dostupný v této nádherné oranžové v jarním odstínu a nebo v bělené bílé. Takže ta bílá, pozor, milá ženy, není jako džíny off-white, taková ta lomená, ale je opravdu bělená. Vidíme zkrácený rukáv, vidíme raglán, prostě Včko. Je to rib struktura, která vypadá hezky, protože neproznačí, přestože ten svetřík má nízkou gramáž, je jemný, tak neproznačuje třeba podprsenku nebo nějaké nedokonalosti, které nechcete ukazovat, což jsou takové časté otázky u těch svetříků. Takže tento vřele doporučuji, ať už budete nosit s barvičkami, s bundičkou růžovou, nebo budete nosit jen tak čistě, že jste si prostě vybrali do šatníku tento odstín, vždycky uděláte prostě správnou volbu, je to krásná, svěží, kouzelná barevnost. No a my už jsme úplně u konce. Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Chystáme pro vás příští díl trošičku možná změnu. Já doufám, že se to všechno podaří, protože ty z vás, které nás sledují, ví, že 23.3.2023 v 18.00 startuje naše přehlídka La Gabriela v městě Opava. A já se na tom neskutečně těším, bude to krása, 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 už na tom pracujeme pilně každý večer, každý den, aby jsme vám přinesli právě, já doufám, nejen záznam, ale možná i něco navíc. Takže uvidíme, jestli nás technika a všechno nesklame. Já vám vřele děkuji za to, že sledujete náš pořad, že se o něm zmiňujete dále, že objednáváte na našich stránkách, na našem e-shopu, protože díky tomu můžeme dále tvořit. A komu se dnešek líbil, komu se líbí Monary, komu se líbíme my, tak tady je palec nahoru, je to like, ten nám určitě pomáhá v tom, aby nás vidělo víc a víc lidí. A jestliže jsme vám přirostli k srdci a ještě nás nesledujete, tak tady takové kolečko s naším logem, s taštičkama, s ženou. Když na něj kliknete, tak se stáváte automaticky odběratelem a už vám nic neunikne. A věřte, že těch novinek letos bude dost, bude přibývat. A já věřím, že vás budeme stále bavit jako doposavať. Mějte se krásně, milé ženy, a příští čtvrtek opět v 18.00. Doufám, že se uvidíme, protože tentokrát je to hodně o technice. A kdyby jsme se neviděli náhodou, tak určitě ten následující čtvrtek opět v 18.00. Móda bez mula z La Gabriou. Mějte se krásně. Naschledanou.